Krásný den, milí posluchači, já vás vítám u nové epizody našeho podcastu, do kterého si zvu lékaře, pacienty, studenty, zkrátka lidi, kteří se zajímají o lidské zdraví, o zdravý životní styl a medicínu. Tuhletu epizodu natáčíme poprvé i na kameru. Já pevně věřím, že to ocení hlavně zahraniční studenti, kteří si budou moct tohle video pustit i na YouTube s anglickými titulky. Mým dnešním hostem je pan profesor Jiří Moláček, což je cévní chirurg ve Fakultní nemocnici v Plzni. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den a děkuji moc za pozvání. Já moc děkuji, že jste přijal moje pozvání. Pane profesore, já bych začala hnedka takovou úvodní otázkou, kterou dávám skoro všem svým hostům. A to, proč jste si vybral právě svůj obor, chirurgii? Jste začala hned těžkou otázkou, ale pro mě to vyplynulo nějak ze studia. Je to klišé, ale byl to můj sen. Chtěl jsem to vždycky dělat už jako student. Jsem se na to připravoval a vždycky jsem studoval víc ty invazivní a chirurgické obory a chtěl jsem to dělat. A tak se mi to splnilo potom a byl jsem za to rád. No. Takže dá se říct, že jste manuálně zručný, protože to se očekává. No, nevím, když byste se zeptala doma mojí manželky, tak nevím, co by vám odpověděla, ale samozřejmě se u chirurga očekává manuální zručnost v tom svém oboru, tak já pevně věřím, že ten svůj obor zvládám, ale to neznamená, že doma kutím, to v žádném případě. Je mi to jasný. V poslední době je velkým trendem, nebo jsou velkým trendem genderově vyvážené role. A dáte mi určitě za pravdu, že čím dál tím více studují medicínu ženy, také se dostávají do takových těch oborů, které byly dříve považovány jako ty ryze mužské, což je právě i chirurgie. Jaký je váš názor na ženy v chirurgii? To je hrozně těžká otázka. Samozřejmě každý chirurg, když bude upřímný, tak vám řekne, že chirurgie je velmi, řekněme, mužský obor. To o tom není sporu. Máte pravdu, že tam proniká, a je to dobře, skutečně si myslím, že tam proniká více žen, to je správné. Nicméně já jsem jednou, je to už nějaká doba, teď se mi to tak vybavilo, jsem na Twitteru napsal, že bych si třeba nepřál, aby moje dcera, když by dělala medicínu, jakože ji dělat nechce a nebude určitě, ale když by ji dělala, takže bych nechtěl, aby dělala chirurgii. A snesla se tam na mě obrovská vlna kritiky, ale ty lidi to nepochopili. Já si nemyslím, že by ženy nemohly dělat chirurgii, že by ji nezvládly. Já bych to jenom své dceři nepřál, aby dělala tak těžký obor, tak fyzicky náročný, psychicky náročný. Já bych jí přál, aby měla jednodušší a snazší život, aby nemusela ty první roky strávit ty noci na tom sále stát a držet háky a být v tom stresu. Takže samozřejmě ženy vstupují do chirurgie, je to dobře, my máme řadu žen na klinice, jsou velmi šikovné, velmi dobře se s nimi spolupracuje, ale kdybyste se zeptala jich, a to by asi byla dobrá otázka možná pro ně, tak by museli skrytu duše přiznat, že to je obtížné, že to není jednoduchý obor. A je to obtížné pro muže, pro ženy, pro všechny a asi není prostor na to rozebrat tady tohle téma, ale prostě žena, která samozřejmě potom lékařka chce jít na mateřskou, je to pochopitelné a jde to skloubit, ale je to obtížné. Prostě to je obtížné. A kdo vám bude tvrdit, že ne, že to pro tu ženu není obtížné, tak tomu nerozumí nebo lže prostě. Já jsem ráda, že to říkáte takhle otevřeně. Tak samozřejmě ta doba, kdy si mysleli ty chirurgové, že žena nemůže dělat chirurgii, ta je asi dávno pryč. A samozřejmě možná ty starší generace, to skutečně možná tak bylo. Ještě ono je druhá věc, jaký obor chirurgie. Je úplně něco jiného, když oční chirurgii můžou dělat špičkový, je řada takovýchto chirurgů, nebo třeba nějakou otorinolaryngologii, chirurgické výkony. A pak je třeba ta veliká hrudní, cévní chirurgie, kdy to třeba, nebo ortopedie, dlouhé kosti, kdy to je skutečně i fyzicky náročné a to samozřejmě skutečně může někdy pro tu ženu být náročné, ale zvládnout se dá všechno, ale je to náročné. Tomu rozumím. A ještě by mě teda zajímalo s tím tématem, jak vycházejí muži u vás na pracovišti s ženami jako chirurgy. Já s nimi vycházím výborně. A ne, já si dělám legraci, myslím to samozřejmě vážně, ale já si myslím, že vycházíme velmi dobře a nemyslím si, že by u nás vznikaly nějaké konflikty mezi muži
a ženami na chirurgii. Konflikty můžou vzniknout interpersonální stejně tak jako mezi mužem a mužem a ženou. A určitě si nemyslím, že by byly chraň Bůh nějakým způsobem uzurpovány, nebo to si nemyslím. Ale bylo by zajímavé, kdybyste se zeptala někdy jejich. Já se budu muset pozvat. Určitě zajímala by mě jejich odpověď, ale máme řadu skvělých kolegyní tam. Mm-hmm. No ale říká se, že chirurgie je krásná i v tom, že v podstatě co odoperujete pacienta, tak zažíváte ten pocit té satisfakce, jakože konečně vidíte ten výsledek, že to je hmatatelný a vidíte to. Ale také se na ty chirurgy nahlíží jako na doktory, kteří si odoperují, udělají si to svoje a jdou od pacienta pryč. A dál už je v podstatě jakoby nezajímá. Jste vy třeba v kontaktu s pacienty i dlouho poté, co provedete zákrok? Velmi zajímavá otázka. Samozřejmě, tak jak jste to říkala, ta první kategorie by to asi nemělo úplně být, ne, že by nás nezajímaly, to vůbec ne. Samozřejmě, myslím si, že nějaké běžné zákroky, které děláte denně, tak asi vám ani ty pacienti potom, ne, že byste se o ně nestarali, musíte se o ně starat, dokud neodejdou z nemocnice domů, ale asi s nima nenavážete nějaký vztah dlouhodobější. Ale pak jsou to samozřejmě případy, když je to nějaký excesivní výkon a v mém oboru, když někomu odoperujete prasklé aneurizma na břišní aortě a vtáhnete ho z druhého břehu prakticky zpět, tak to prostě ty lidi, kteří si potom třeba přečtou na internetu vlastně, co měli za onemocnění a že tam je 60% smrtnost, i když dorazí třeba do nemocnice, tak nechci říct, že jsou vám vděční, ale jsou prostě samozřejmě s takovýmto člověkem dost často navážeme třeba vztah a chodí pravidelně ke mně na kontrolu, i kdyby třeba nemuseli a jsou vděční za to, jsou hrozně rádi, že mají potom toho svého chirurga, takže ano, mám řadu pacientů, s kterými mám takovýto vztah i řadu let po nějaké veliké operaci. To je krásný. Určitě si myslím, že to je dobře. Vy jste se stal profesorem v roce 2020, jestli jsem správně našla. Asi ano. To znamená, že jste pořád jeden z těch nejmladších profesorů v České republice. Možná už teda nějaký přibyli, nejsem úplně orientovaná. Určitě jsou mladší. Mě by zajímalo, co je potřeba k dosažení toho vlastně nejvyššího titulu, kterého se lze v medicíně dosáhnout a ještě tak v mladém věku. Tak je třeba říci, že to je ten titul, je to akademický titul, který znamená, že kromě té své práce zdravotnické jste se rozhodl dělat ještě něco ve smyslu edukace studentů, učit studenty, nejenom pregraduálně, ale i postgraduálně učit mladé kolegy, předávat zkušenosti, přednášet a samozřejmě se podílet i nějakým způsobem na výzkumu v té své dané oblasti. To neznamená, že samozřejmě někdo chce skutečně dělat jenom tu svoji práci, neznamená, že je někdo horší chirurg, když se nerozhodl věnovat se i té akademické kariéře. Mě třeba vyloženě baví ta práce se studenty, baví předávat ty moje zkušenosti jak studentům, tak třeba mladým kolegům, protože jsem měl i štěstí já zase na svoje učitele a vím, jak hrozně důležitý to bylo, když člověk narazil na někoho, kdo byl ochotný třeba věnovat ten svůj čas tomu vzdělávání. Takže tohle mě baví mi i ten výzkum na tom mém poli, i když té chirurgie je to trochu složitější. Já vždycky říkám, že my v 21. století v chirurgii toho už moc nevyzkoumáme. Je to nějakým způsobem spíše aplikovaný výzkum, určitě ne základní, ale spíš se podílíme třeba na pochopení toho našeho onemocnění, na vymýšlení třeba nových metod léčení, chirurgických postupů a tak dále. Takže v tom spočívá. A tohle všechno, ty střípky dohromady, tak to dělá tu kariéru toho akademika a to potom vás třeba dovede k té habilitaci a k tomu jmenovacímu řízení. Takže časově si umím představit, že to je asi dost náročné. Je to časově náročné, to určitě. Takže jste chodil z práce do práce. Ono to k tomu patří, když tu práci děláte rád, tak ráda, tak prostě vám to nevadí, že si studujete ještě věci navíc a snažíte se třeba něco víc dělat. Já, když jsem si dělala i přípravu na náš rozhovor, tak jsem se pokusila i se zeptat sestřičky z vašeho oddělení. A to sice, jestli
vy jako cévní chirurg dokážete odoperovat i cokoliv dalšího. Jestli se běžně setkáváte s takovýmihle situacemi ve své praxi? Tak my jsme samozřejmě v té chirurgii také už začínáme být, řekl bych, super specializováni. Už to není doba jako generace mých učitelů a ještě ty starší generace, tam ty chirurgové měli široký záběr a dělali, řekl bych, téměř vše. Ta doba už se změnila, to už tak není a my jsme samozřejmě specializováni. Nicméně my jako chirurgická klinika v Plzni jsme asi jako jedno z největších chirurgických pracovišť a máme takové specifikum, že my všechny ty odvětví chirurgie máme pod tou jednou střechou, pod tou naší chirurgickou klinikou, kde jsme jednotlivé odvětví cévní, chirurgie pankreatu a jaterní chirurgie, střevní chirurgie. Takže samozřejmě ty speciální výkony dělá ten daný specialista. Ale potom samozřejmě musíte umět řešit akutní urgentní situace obecné chirurgické povahy. Sloužíme v rámci služeb, kdy vám přijde poranění. To poranění může být poranění střeva, poranění cév a to už je potom samozřejmě řeší třeba ten specialista, ale běžné poranění střeva, prasklé střevo kvůli dilataci, kvůli nádoru a takové a to my musíme umět řešit vlastně i jako v rámci všeobecné chirurgie. Takže i jako cévní chirurg se věnuju i jiným problémům i všeobecné chirurgii a je to výhoda. Je to i výhoda. Nepochybně. My, když jsme v podcastu měli instrumentářku Janču Filipovou, možná budete znát ze svého pracoviště. Vynikající sestřička naše. Tak pochvala hnedka pro Janču. Tak zdravíme, pokud poslouchá nebo se dívá. Já jsem se jí ptala, jaká je její nejoblíbenější operace. Tak jaká je ta vaše? Tak moje nejoblíbenější operace, a myslím si, že kdybyste se zeptala každého cévního chirurga, tak náš takový jeden z vrcholů je operace výdutě na břišní aortě, obecně operace těch výdutí. To je krásný výkon, veliký výkon, kdy resekujete tu aortu, dáváte ji pryč, dáváte tam umělou cévní protézu, tak je to nádherný výkon, ten mám rád a myslím si, že každý ho má rád. A druhá věc, já mám takové specifikum, já mám hrozně rád operaci karotidy, kdy děláme endarterektomii karotidy, tedy čistíme tu tepnu, která nám zásobuje mozek. Ono je to hrozně, řekl bych, taková zrádná operace, kdy pacient mimo jiné po té operaci odchází 3. pooperační den domů, má malinkou jizvičku na krku. My to děláme v lokoregionální anestézii, to znamená, ten pacient je při vědomí, my se s ním bavíme, ale přesto všechno, takže ono by to zdánlivě vypadalo, že to je rutinní výkon. On to je pro nás rutinní výkon, ale je to výkon, při kterém ten pacient může zemřít, nebo může dostat obrovskou cévní mozkovou příhodu, která ho bude trvale invalidizovat. Takže nikdy nesmíme podlehnout té rutině, myslet si, že už je to úplně rutina a že to je jenom banalita. To určitě ne. Takže třeba tu operaci karotidy já mám hrozně rád. A pak mám rád jakékoliv cévní trauma, protože každá ta operace je jiná. Každá ta operace je specifická, trochu jiná, je to urgentní stav, tak ty mám rád cévní trauma. A máte potom nějakou operaci, na kterou se vyloženě netěšíte? Děláte ji nerad, anebo se jí dokonce i bojíte? Tak to nevím, jestli operaci, ale já si vždycky říkám, kdybych třeba někde měl zasahovat v terénu, tak myslím si, že jsem docela odvážný, troufnul bych si na hodně věcí, ale vždycky říkám, nechtěl bych rodit nikdy. Ale tak doufám, že mi to nikdy nepotká. Ale co se týče těch chirurgických výkonů, tak asi, že bych nějakou operaci neměl rád, to nemůžu říct. Mně ještě teďka takhle napadla otázka. Je to, nevím, jako veliký sen, si myslím, hodně doktorů. Vyjet do zahraničí třeba s Lékaři bez hranic nebo s jinou organizací. Tak jestli jste vy sám nad tím někdy přemýšlel, lákalo vás to? Já jsem o tom přemýšlel, když jsem byl mladý, bez rodiny. A to jsem si zase pořád připadal, že jsem hrozně jako neskušený. Mně to přišlo, co bych tam dělal, bych tam nebyl vůbec nic platný. A tak jsem spíš jezdil po těch stážích se něco učit a ve chvíli, kdy máte rodinu, tak už to potom změní trochu ten váš pohled, nemůžete opustit rodinu a i když třeba teď jsme diskutovali s kolegy třeba té současné situaci, kdybychom měli někam jet pomáhat třeba do místa konfliktu a jako bez pochyby člověk by asi šel a asi bych se toho úplně nebál, ale musíte pořád mít tu zodpovědnost za tu rodinu. Takže je to složitý. To věřím a souhlasím.
Vy jste také součástí transplantačního centra ve Fakultní nemocnici v Plzni. Našla jsem teda, že je to jedno ze 7 transplantačních center v České republice a patříte mezi top 10 těch nejlepších pracovišť v Evropě. Tak mě by zajímalo... Ani nevím, že nás takhle zařadili do takového ranku. Ano, nevím teda, čím to je a ptám se vás na to. Čím si myslíte, že já to je? samozřejmě vím, že naše transplantační centrum je velmi kvalitní, řeknu neskromně. A čím to je? Já si myslím, tam je řada pohledů. Jedna z výhod je, že my jsme malé transplantační centrum. My se samozřejmě co do počtu nemůžeme srovnávat například s IKEMem, a takže mají mnohonásobně větší počty operací, ale ta naše výhoda je, že máme veliký spád, celý náš bývalý vlastně západočeský kraj, takže Plzeňský kraj, Karlovarský kraj, většina těch nemocných z transplantací ledviny míří k nám. To znamená, my spád máme veliký, máme i dostatečně v poslední době dostatek odběrů ledvin, i jak od neživých dárců, tak od živých. To znamená, výhoda je, že máme relativně krátkou čekací dobu. To si myslím, že když se porovná třeba s některými pracovišti v zahraničí, s kvalitními transplantačními centry v zahraničí, tak jejich čekací doba na tom waiting listu, kdy stráví ten pacient a čeká na tu ledvinu, je několikanásobně delší. Ale v čem já vidím ten největší kvalitu našeho centra je v tom, že tam je dokonalá spolupráce do toho transplantačního týmu samozřejmě patří cévní chirurgové, nefrologové. A my skutečně, já si myslím, že ta spolupráce s týmem kolem profesora Rajžika, celý ten jeho tým je excelentní. I když třeba někdy můžeme mít jiné názory na něco, tak se vše prodiskutujeme, shodneme se a oni jsou skutečně excelentní nefrologové, ta skupina v rámci první interní kliniky je skutečně excelentní a oni řeší toho pacienta, co také není, si myslím, automatické v jiných centrech. Oni ho řeší úplně se vším potom, jakékoliv komplexně, přesně tak. Rok, 2 po transplantaci, i když ten pacient má jiný problém, který vůbec nesouvisí s tou transplantací, tak stejně jdou i za tím svým nefrologem, protože tam by stačilo dát třeba špatná antibiotika nebo špatné léky na bolest, které jsou třeba nefrotoxické, můžou škodit té ledvině. A ne každý lékař to samozřejmě může vědět, takže oni se o ty své pacienty potom dlouhodobě starají. My paradoxně, pro nás je to ta péče velmi krátká. My musíme udělat tu manuální práci, našít tu ledvinu, což je krásný výkon, ale když se nám 2-3 dny nic nekomplikuje chirurgicky, všechno se zdá, že je v pořádku, tak předáváme toho pacienta těm nefrologům a pro ně to je potom ještě běh na dlouhou trať. Právě ta Janča Filipová, instrumentářka, říkala, že její nejoblíbenější operace je transplantace ledviny. Tomu rozumím. Je pravda, že to je krásná operace. A co je potom na té operaci to nejsložitější, nebo kdy můžou nastat nějaké komplikace? Já vás možná překvapím, a já už jsem to říkal asi opakovaně, ta transplantace ledviny rozhodně nepatří mezi nejsložitější operace v rukou cévního chirurga. Je řada, možná bych vás překvapil, že možná nějaký složitý distální bypass na dolní končetině, kdy zachraňujete končetinu, aby pacient nestratil, tak je někdy možná složitější. Jo. Když se tam nám nic nekomplikuje při té transplantaci ledviny, tak je to otázka 3 anostomóz, stepena, žilní a močovod na močový měchýř. A jak říkám, samozřejmě pohybujeme se u velkých cév, můžeme si něco poranit, může se cokoliv komplikovat, ale pokud se tak nestane, všechno běží tak, jak má, což je v naprosté většině případů, tak je to krásná operace, kterou máte za 2,5 hodiny hotovou. A není nejsložitější třeba vybrat hodného dárce? Tak, to určitě je složité, ale to je právě ta výhoda, že to vůbec nepatří do našich rukou. My jsme skutečně pouze ty dělníci tam, kteří udělají tu práci a toto všechno patří do rukou nefrologa, transplantačního koordinátora a my přijdeme k hotovému jenom to našít. Mě by ještě zajímalo, myslím si, že to zajímá asi každého teďka, jak dlouho vydrží funkční transplantovaná ledvina? Tak to je správná otázka. My to můžeme hodnotit tím ročním přežitím třeba toho štěpu a to jsou velmi kvalitní čísla, to se pohybuje kolem 90%, pokud není žádný problém, nic se nekomplikuje, tak ta ledvina, ty štěpy přežívají řadu let
A pak samozřejmě to klesá, ta křivka klesá s tím narůstající dobou od transplantace. A právě těmi výsledky se dají hodnotit ty kvalita těch transplantačních center. To se dá velmi snadno objektivizovat, jak dlouho přežívají pacienti po transplantaci, jak dlouho přežívají ty štěpy ledviné. A díky těm informacím my patříme mezi ty kvalitní transplantační centra. Tak už jste to všechno tak odpověděl. Proč vlastně jste ta top 10? Tak. To jsem ani nevěděl. A nyní tedy opustíme téma transplantací, podíváme se ještě více a blíže na tu cévní chirurgii, když samozřejmě transplantace s tím také souvisí. Jaké onemocnění cév nejčastěji ošetřujete a jakým způsobem? Vy jste tady jmenoval nějaký, ale jaký jsou ty jako nejčastější? Tak každodenní chleba doslova cévního chirurga je ischemická choroba dolních končetin. Budeme si o ní povídat. Tak, později. to je onemocnění, na které teda narazíme ještě. Dobře, to je díky rizikovým faktorům, to je to, co cévní chirurg řeší denně. Ať už operačně, ať už tím, že to diagnostikuje, později léčí tedy buď operací, nebo indikuje nějaký endovaskulární postup. Další věci jsou ty postižení třeba karotid, také velmi časté. Opět to souvisí s tou aterosklerózou, která je samozřejmě choroba, která zabíjí naprostou většinu lidí v civilizované části světa. Pak jsou to samozřejmě i ty poranění, s těmi se setkáváme relativně často. Výdutě. Teď nevím, varixy, to jmenujeme. Samozřejmě patří i ty křečové žíly, tak to je, my to tak až skoro neřadíme moc už mezi ty cévní chirurgy, ale je to samozřejmě to kosmetický tam patří. výkon. Máte pravdu. Ono to ne vždycky je to jenom kosmetický výkon, ono to samozřejmě má i své zdravotní indikace, protože tím preventujete žilní postižení těch dolních končetin, takže to samozřejmě má své místo. A to máte pravdu, že to je každodenní a my teď před sebou hrneme pacienty, že bychom mohli 2 roky operovat jenom varixy, kvůli covidu jsme je nemohli operovat. Mě by ještě zajímalo, jestli jste zaznamenal během vaší kariéry nějaké rapidní pokroky, nebo které jsou ty největší pokroky v cévní chirurgii? A tak určitě zaznamenal. V té cévní chirurgii, co se týče té otevřené operativy, tady jsou zavedené postupy, které jsou řadu let, takže během 22leté kariéry moc v té otevřené chirurgii za tolik změn už není. Ale tam, kde je hodně změn, je ta endovaskulární léčba. Tam se samozřejmě, jak když jsem začínal, tak to začínal ten boom endovaskulárních metod třeba v léčení těch výdutí na břišní aortě. Rozvíjely se ty nové metody. Dneska kolegové radiointervenční radiologové umí řešit spoustu věcí, které třeba před těmi 20 lety ještě běžně se nedělaly, takže na tomto poli je obrovský boom a ten vývoj jde neustále. Každý rok, když pojedeme na jakýkoliv cévní kongres domácí, mezinárodní, tak jsou nové a nové metody, jak vyřešit třeba tu danou komplikaci, ať už je to trauma, ať už je to aneurizma, ať už je to stenóza, nějaké magistrální tepny. Takže v té těch endovaskulárních procedurách je velký vývoj. Takže v tom vidíte ten potenciál do budoucna? Tak určitě potenciál do budoucna v tom je, to máte pravdu, nicméně ty metody se musí navzájem doplňovat. Nesmí spolu soupeřit a proto vždycky v rámci toho cévního centra musí být dobrá spolupráce mezi tím cévním chirurgem, angiologem, internistou a radiointervenčním radiologem. Aby spolu nesoupeřili a neprali se o pacienty, ale aby rozhodli, pro tohoto pacienta je nejlepší tato metoda, pro toho tato. V našem centru to takto funguje perfektně. To máte štěstí, to jste šťastný to máme člověk. Určitě. Vy už jste tady zmínil chronickou ischemickou chorobu dolních končetin. Já bych se o ní také chtěla v našem podcastu zmínit, protože myslím si, že to je velmi časté onemocnění. Pochopitelně ten výskyt roste v ruku v ruce s těmi rizikovými faktory, což je teda ta obezita, hypertenze, kouření, diabetes. Mohl byste trošičku více přiblížit, o co se jedná a proč je to teda tak závažné onemocnění? Já když to vysvětluju třeba těm pacientům nebo i studentům, tak většina lidí chápe, co je principem infarktu myokardu. Ucpe se koronární tepna, myokard nemá dostatek krve, dostatek kyslíku a odumře. Ten princip je přibližně stejný, co se týče té ischemie dolních končetin. Svaly dolních končetin
ať už chronicky, postupně, anebo najednou náhle nemají dostatek krve a ten sval může stejně tak odumřít. Při té chronické ischemii dochází postupně k zužování těch tepen, ty nemocní mají ty takzvané klaudikace, z toho latinského claudicatio, kulhání, a ono to nevystihuje přesně ten princip toho. Prostě bolí dolní končetiny při té chůzi. A ono to, tak to vypadá jako banalita, bolí nohy, ale u lidí, kteří jsou aktivní, kteří pracují a najednou ujdou třeba 100 metrů a musí se zastavit, protože ta bolest je tak krutá, že vám nedovolí se nezastavit. Oni se musí zastavit, počkat a až třeba za minutu, za 2 znovu jít dál, tak to ty lidi samozřejmě výrazně limituje. A jestliže se to neléčí, tak to samozřejmě pokračuje, ten klaudikační interval, jak nazýváme, se zkracuje a může to skončit samozřejmě klidovou bolestí, což už je krutá ischemická bolest, ty lidi potom nemůžou spát v noci, tak hrozná je to bolest, anebo pak ve finále o tu končetinu přijdou. A ztráta končetiny třeba u seniorů je obrovská motivace. Ty starší lidé se nenaučí chodit na protéze, zůstanou invalidizováni a nakonec zemřou na nějakou komplikaci, ať už je to zápal plic nebo močová infekce a podobně. No, vy jste tady naznačil ty klaudikace, podle nich se poté klasifikuje IHDK, ale co jsou tedy ty varovné signály? Ten pacient, když má ty problémy s tou chůzí, bolí ho to, tak už v tu chvíli má zajít ke svému lékaři? Tak asi by měl si uvědomit, že když jde šedesátník se svojí manželkou a jdou nakoupit a když třeba nese ty tašky, oni typicky, když mají nějakou zátěž, nese ten nákup a najednou se musí zastavit kvůli tomu, že ho bolí ty nohy a přitom dřív to neměl, tak to asi je ten varovný signál. Němci těm klaudikacím říkají Schaufensterkrankheit kvůli tomu, že se ty muži zastavují a koukají do výloh a i když ty výloze jsou dámský plavky, a protože nechtějí přiznat, že najednou nemůžou, že bolí tak hrozně ty nohy. Takže samozřejmě v té fázi těch klaudikací už by měli navštívit lékaře, minimálně, aby se udělala diagnostika, aby se vyloučilo. Tam je široká diferenciální diagnostika. Tam může být postižení páteře, můžou to být takzvané spinální klaudikace a tak dále. A to my umíme velmi snadno odlišit, diagnostikovat, zahájit nějakou léčbu. Vždycky se snažíme nejprve konzervativní, ať už farmakologickou, režimovou. Samozřejmě jim zakážeme kouřit, to je první, co jim řekneme, že je důležité. A pak nás to samozřejmě přinutí někdy k tomu operačnímu nebo endovaskulárnímu výkonu. Tak to jsme si v podstatě shrnuli, jak se dá tento problém řešit. Ale možná ještě důležitější otázka je, jak vůbec obecně předcházet cévním chorobám. Co čekáte, že vám řeknu? Zdravotní životní styl a někdy oni to berou ty pacienti, no jo, mi zakazujete to kouření, ale prostě tam je to tak silný rizikový faktor, ten životní styl pro tu aterosklerózu. Ať je to kouření, a já nejsem žádný militantní nekuřák, já to jako nezakazuju těm lidem, to je každého věc. Někteří cévní chirurgové, doufám, že to nebudou poslouchat, u nás taky kouří. A prostě to tak je a každý si může dělat, co chce, ale prostě to je jeden z nejsilnějších rizikových faktorů, který můžeme ovlivnit. Pak máme rizikové faktory, které neovlivníme. Neovlivníme své pohlaví, neovlivníme genetickou predispozici, ale tu hypertenzi, diabetes správně léčen, to kouření, ten lifestyle obecně můžeme ovlivnit. A měli bychom. Tak o vás všichni ví, že vy máte zdravý životní styl a říká se o vás, že jste takový ukázkový, protože sportujete, jíte zdravě, ale našla jsem také, nebo bylo mi prozrazeno, že prý často, nebo rád, ne asi často, chodíte na smažáka a na pivo. To nevím, kdo vám, ne, to nemůžu prozradil. No chodíme do lokálu na smažák, samozřejmě nejlepší smažák v Plzni, to mám rád, tak samozřejmě nemůžeme žít jenom asketicky, jenom zdravě. A to je právě ten veliký rozdíl, jestliže někdo sportuje, snaží se žít zdravě, tak proč by nemohl si dát občas koleno, určitě, ale je veliký rozdíl, jestli si dáte to koleno, anebo ten smažák jednou za čas, anebo to máte každý den, to je prostě obrovský rozdíl. Tak o vás ví úplně všichni, že jste sportoval v minulosti, sportujete ještě teď a dříve jste působil jako fotbalový rozhodčí. Asi neexistuje ani jiný profesor medicíny. Na Slovensku byl asi jeden. Na Slovensku, takže jste byl taková rarita? Ne. To už je historie, to už
Už jsem fotbalový důchodce. No ale hodně se povídá nebo hodně se hovoří o tom, že sportovci jsou pod velkým tlakem, nejenom ve fotbale, ale v jakémkoliv sportu. Tak jak je to u vás, u rozhodčích? Tak já to vždycky říkal, je to sport jako každý jiný. Někdo skáče do výšky, je pod tlakem, aby přeskočil tu laťku, tak my jsme byli pod tlakem, aby jsme neudělali chybu, protože když někdo teda neskočí do té výšky, srazí tu laťku, no tak řeknou škoda a politujou ho. My když jsme udělali chybu a jakože každý udělá chybu, tak nás nikdo teda nepolitoval, to jsem nezažil. A vždycky byly jenom na nás ty nejpřísnější hlediska a komentáře, takže ten stres tam byl, nechtěla jste být za hlupáka, že uděláte chybu a neškuli, když zatím někdo hned viděl potom třeba úmysl, takže tam stres byl, ale s tím se člověk umí nějak vypořádat, se musí umět. A dá se vůbec porovnat ten tlak nebo stres, který jste zažíval na hřišti s tlakem, který zažíváte třeba na chirurgickém sále? Oni se na to často ptali třeba novináři, a to je asi jiný druh stresu, ale jak už jsem říkal, vždycky, když jsem byl někdy na nějakým těžkým utkání, tak jsem si říkal, ježiš, to bych byl radši na sále, a když jsem na sále řešil si nějakou komplikaci, tak jsem říkal, no zlatý hřiště. Ale to jsou když se k tomu vrátíme, pořád je to jenom sport. Je to jenom sport. I když pro někoho je to zaměstnání, živí ho to a nechcete udělat chybu, ale je to sport, nejde tam o život. No a dá se říct, že je to možná ten sport, který vám třeba pomáhá ve zvládání toho každodenního stresu, tlaku? Každý, kdo sportuje, by vám řekl, že to potřebuje ke svému životu, a teď, když třeba je na to míň času a nemáte čas jak byste chtěla každý den jít běhat, tak to poznáte na sobě, že vám to třeba chybí a že třeba jste nervóznější a unavenější a paradoxně vám pomůže, když se teda překonáte a jdete večer. Takže to každý sportovec zná, že prostě se stane trošku závislým, ale problém je najít si ten čas na to. No a teď mi úplně nabízíte otázku, protože vy jste časově, předpokládám, velmi vytížen, tak jak si hledáte ten čas na tyhle volnočasové aktivity? Tak my teď i sportujeme třeba, samozřejmě s tou rodinou můžete sportovat, jezdíme na kole, takže trávíte čas s rodinou a Dva v jednom a sportujete a tak snažíte se to. A my si vycházíme jako velmi dobře vstříc s manželkou, jaký sportuje, a tak si vždycky jeden chvíli pohlídá děti a druhý si jde zasportovat, nebo nám rodiče pohlídají děti a jde to skloubit. No, já jsem slyšela ještě jeden drb, teda, jestli můžu prozradit. A to sice, že se věnujete také józe. Tak to byla podpásovka. To byla podpásovka. Ne, nejmě, protože mi samozřejmě začaly bolet taky už v mém věku záda, tak jsme začali doma cvičit jogu, ale jak by řekli kolegové, jsem teda těžký hobík na to, ale zajímavé je, že jsem si sám vymyslel některé asány, které jsem si já vymyslel, a pak jsem našel, že to skutečně jsou nějaké... A pojmenoval jste si. Ne, akorát jsem nevěděl, že existují, ale... Jako chirurg hlavou dolů. Ne, je pravda, že to je pohyb, který vám pomáhá, a třeba na tu bederní páteř. Když si nemyslím, že bych byl obézní, tak z nějakého důvodu mi zlobí bederní páteř a ta yoga na to pomáhá. Ale já pořád mám trošku problém s tím se jako uklidnit do té jogy, to se učím, protože jsem furt ještě moc takový na ní roztěkaný. Jo? Ale učí mi to manželka, ta to umí mnohem líp už. Tak to je hezký. Já mám na vás úplně poslední otázku a tu dávám všem svým hostům. A to, jestli máte nějaké moudro, které byste chtěl vzkázat našim studentům, posluchačům na závěr. Moudro určitě ne, to toho nejsem, ale mně se líbí název toho vašeho podcastu, když jsem to viděl, Medicína srdce, ono to tak... vysvětluje to, o čem tady dost často hovoříte. Já bych třeba studentům, jestli nás poslouchají, tak já bych jim přál, aby tu medicínu dělali skutečně srdcem. Zase se jim to bude zdát možná jako klišé, ale když to nebudou dělat s láskou, tak je to dřív nebo později přestane bavit, bude to unavovat, budou naštvaný, že neberou tolik peněz, jak by si představovali. Takže když si vyberou obor, který je bude bavit a bude je bavit celý život, tak budou hrozně šťastný a myslím si, že budou spokojení.
A ještě možná jedna věc mi napadá, že někdy vidím, jak jsou v hrozném stresu, že třeba neudělají zkoušku, tak aby to dělali vážně, aby to brali vážně to studium. A na druhou stranu, že neudělá někdo zkoušku, to přece není žádný problém. Vidíme v dnešní době, jaký jsou jiný problémy. To znamená, aby nebrali, že největší stres je to, že někdo neudělá zkoušku. Já když vidím třeba u státnice, když zkouším státní zkoušky z chirurgie, jak se někdo hroutí, když nezná jednu odpověď, tak já vždycky ale říkám, mě nevadí, že neznáte tu odpověď, ale mě vadí, že se hroutíte z toho, co až budete v noci ošetřovat dítě poraněné. To bude skutečný stres. Jo. Takže aby se naučili bojovat s tím stresem, vybrali si obor, který je bude bavit a pak budou šťastní. Já myslím, že to byla krásná myšlenka na závěr. Moc vám děkuju. A děkuju také za celý rozhovor a za to, že jste přišel do podcastu, který se poprvé natáčí i na kameru. Já vám přeju mnoho úspěchů, jak v tom osobním životě, v kariéře, pochopitelně, i v józe, ve sportu, ve všem. Je mi velikou ctí, že jste přijal mé pozvání a ještě jednou děkuju. To byla radost pro mě, já moc děkuju. Mějte se moc hezky. Nashledanou. A na vás se budu těšit opět příště s dalším hostem a už můžu prozradit, že se bude jednat o studentku medicíny, se kterou si budeme povídat o studiu, o její cestě k medicíně, ale i o zahraničních stážích. Pokud se vám tahle epizoda líbila, tak budeme určitě moc rádi za jakýkoliv komentář nebo hodnocení v aplikaci na podcasty. Můžete nás také kontaktovat prostřednictvím e-mailu, který najdete pod tímhle videem nebo pod touhle epizodou. Mějte se moc hezky a nashledanou.